No, můžeš. Vím. Jo, já lidi. Teď jsme si byli koupit takovou svačinku, protože já jsem snídal. Do Albertu. Koupil jsem si 2 koblížky. No, ale už, no. Géčko. Oh yeah. A máte si koupil jídáška. Já jdu vyhodit ten plyn. No. A teď jdeme na autobusové nádraží a teď jdeme na přechod. A vyrazíme do Ancient City, do starobylého městečka. Je to taková prdel, vsadím se, že to nikdo z vás nebude znát. Ne. Jedeme do Jaroměřice nad Rokytnou, kde je libový skatepark. No to se ještě uvidí, jestli je libový. A no, dáme šred a pak pojedeme domů. Jo, lidi. Jsme tady v Jaroměřicích nad Rokytnou a jsme tady kurva nahatí pro vás. Hele, jezdili jsme tady už chvilku, já jsem si stihl dát tohle do palečku a na railu. Kámo, rail je nejvíc libovej, ale čumte prostě tady na to. Že když byste rozjížděte na ten rail a dáte si tady takhle jak já, tak jste mrtvý, kámo. Jenom já jsem to ustál. Ale rail není špatný, rail je dobrý, kámo. Tam ten vůbec nejde. Ten na píču. Tam nějaký skokánek úplně jako hovnu taky. Já jsem si, kámo, tak zatím zajezdil. Takže hodnotím park třeba, kámo, 8 z 10. Ale lidi, pojďte za mnou, jo? Musíte, kámo, pochopit, co je tady ta překážka, protože to vůbec nedává smysl. Úplně na píču. Jste na ten rádius, kámo, vy vyletíte. Co to je, kámo? Počkej. Tam je vyloženě. Přesně. Takže ten je dobrý, ale tady té strany, ale zase, kámo, se podívejte na tom dopad prostě do toho rádiusu. Teď si si jedete hezky, boro, a teď. Ránu jak ta svině. Bedínky jsou libový, škoda, že není jakoby větší a že není normálně rovný. Tady ten kámo, tady ten sticker, kdyby byl na tu bednu, tak je nejlepší, to tam pak zkusíme vníc. Tady ten roh, kámo, celkem libovka, ale tady prostě, když to vypočítáte z rychlostí, tak jako garantovaná. Letno. Lidi, nejlepší část tohoto skateparku. Urampa, jo. Vertikální urampa. Jdem? Já vám dám nějaký klipy, jo. Wow. To teď si musím opravit, jo. Takže... No, já jsem tady 50. No, takže hodnotím jako dobrý. Park kolik z 10? Kámo. Dobře, tak 8. Ale 8,7 z 10, kámo. 8,6,5. Jo, 8,6,5. 8,7,5. Tak jo. Tady za pár těch nevychytávek. Ale tady máte takhle gap. To je dobrý. Ten skurvený rádius na tam ten rádius u toho railu je na píču. No. Na tam ty překážky jsou úplně na hovno. Dáme si tady nějaký jako klípečky, lidi. Tak co máme? Teď to střihneš, jo? Ještě jsem to nestřihnu. Ne, to střihnu. Wow. Takhle do cevky, tak to si vidět, to bude. Zažil jsem toho randa, letu vychlazenýho zrska, tvoje pivo teplý jak terma, prý, že jsme na děvky moc krutý, tvoje matě, vylízal tunny, bych je vylízal, moje schutí, vůze gang rozbrojený hnutí, tvý smrdí, míchaj živce sutí, možná jsem taky různý smažka, se nikdo nestratí, boy, Hector, strhám před kářem. Lidi, Matez vám tady jde ukázat nějaký extrémní parkový pojezdy. Co to bylo, kurva? Tak dělej. Pojď, volipuj to úplně. Tak to bylo hodně parkový. Tak ty to tam sázíš, ale jinak, pozor. Shit. Mám jakýho babouka na ruce, vole. Přivo něco. Kámo, yes. Se to vrací, už se to vrací. Tak to bylo pěkně na hovno.
Co to bylo, kurva? Menší mejdánek, standard, další šálek. Mám rád kulý vánek a chci knublou, jsem ready, legenda. Pojď přes to píro toho dabla. Wow, pojď. Yes. Yeah. OK, Studio Session 2. Jsme zpátky. Holub video, Magenta, Breakfast, Pavian, Rook Squad, Brady, OTS a Butters. Je stejná sestava. Nemocnej kluk, vole, fuj. To nedáme, no. Do koncentračního tam bude, vole. To tam bude. Magenta je skurvený král. Tam teda bude. Jsme tu zas s novou show a my jsme čertu bass a čertu flow. Magenta, upek, beat, track, peklo bro. Klasika, kvalita, muzika, jak řeše to. Pořešený už je to, jebe ti, jede to. Projedeme republiku stylem, co kilometr to promile. Lock-in mimozemšťan. Bez prstěm, nic nás nezastaví, carpe diem. Bez prstěm, podle mě fakt baví, Baby, slow down. Tak ty jsi fakt mrtka úplná, vole, skurvená, vyprcaná, zasraná, zajebaná, vyjebaná, vyšoustaná, vyčúraná. Já mám know-how, můžu si ho volit a proto se tu loudám. Zeptej se souseda, kdože tu flow má. Když vemu mic, tak to celým klubem slouvá. Chci bejt v chillu, aspoň 10 minut. Dej mi chvíli druhou sloku, podpálím jak Lůvka pod pódiem je sladká jako syrup. Miluje mě Pejna, Inžu a taky Trigu. v rukávu triky, do čumíte pačiky. Jeden Wow. bez logiky, všude vidím logiky. Chci utéct z republiky, prcám ty Yes, do manuálu. taky politiky. A hudby máme mraky, a barci hodně taky. My jsme rozjetý vlaky, a politiky paky. Klub jede se mnou taky, v Chorvatsku piju raky. Batr si nabíjí, na majku zabíjí. Zas bydlím v tom bejváku, jenom v jiným baráku. Kapse zas jen drobáky, nemám to do zobáku. Holka se na mě vysrala, pak jsem přemýšlel takem. Jsem pořád puberťáček, vysoký jak prvňáček. Nebyli chci eliminovat, teď píšu, teď nevyrušovat. Jedu na stolčík do Králová, jedu na stol, jedu nahoru. Furt nedál nezastavovat, ale jako mistr dále věci velký. Máte zde streetovinu. Nejde pochybovat. Pust mi boom bap, pust mi crime, pust mi DNB nebo dubstep, klidně baseline nebo trap. Tvrdé vždycky budeme napřed, pošli jakýkoliv rytmus. Uvidíš, že se chytneme nahned, jsme univerzální vojáci. Chodíme se tím bahrem český scény. Ať pořád mám majka, nikdy jinak mě nezastaví. Posílám volba prostě. OK. OK. Do vody, vole. Máme tady, vole, No. závěr videa. No. Dneska byly pojezdy jak smrt. Nepřepínej tu na sebe. Nevydepína. Fakt ne. Dobrý toč, teda mluv, vole. Debílku. Takže lidi, máme tady závěr videa. Píčo. Dělej. Závěr videa. Dneska byly pojezdy jak smrt. Tam je nějaká paní, jde z baraku, na to děje, rychle. Kamo, to je moje třídní. Jo, podle mě jo. Dobrý mluv. Nosíte to na Instagram. Co? Nosíte to na Instagram. Co máš? Nosíte to na Instagram. No, takže, aby jsme to to je zkrátili. fakt To je péný, kámo. Jo, to je on, to je moje brta. Protože za chvilku pro nás přijede máma. Uber. Protože autobus, který jsme měli jet, nám vlastně ujel. Tak takhle kráčet se mnou. No on nám neujel, my jsme jenom tam chtěli zůstat. My jsme tam chtěli zůstat a potom jsme vzali příležitost, že mamka jela po cestě ze Znojma, takže nás hodí dom. A jinak... Dobrý, stůj. No mluv, dobrý, vole. Bude to šredy jak zmrt. Do komentářů dis na Ondřeje, Filipa, ne, Ondřej otáhal,
Filip Jahelka, Sebastian Ludvík, Viktor Pálka. Viktor Pálka, Tobiáš Barák. Tělech 5 lidí, dis do komentářů tam dole. Takže házíte srdíčka. házíte srdíčka. Počkej takhle. Takže házíte srdíčka. Házíte odběry se zvonečkem. A tohle video bylo nemocný. Sick as hell. Yes. A Dominik Škarek smrdí po hovnech. 6 lidí. Čau, čau. Pičo. Magor, pičo. To byl můj první flex. Throw that to the side. I get those goosebumps every time. Yeah, when you're not around. Throw that to the side. Do vody, vole. I get those goosebumps every